No, tak jsem přijel do Fairmont Grand Del Mar Resort v San Diegu. Tady jsem ještě nespal nikdy. A je to tady moc pěkný. Opravdu luxusní. Moc se mi tady zatím líbí. Teď se vybalím. Teď se dá i okno otevřít do koupelny. Srandovní. Tady budu muset vylézt asi z vany. Do pelechu. Legrační. Teď vlastně projedu chodbu. Čili tady odsud se sem vchází takhle. Takže tady ta koupelnička. Moc pěkná. S oknem. Všecko. Sprcha oddělená hajzlík. Takhle to tady je. Televize v koupelně. Takže vchází se také tady do pokoje. Je tady gauč. Pěkně pohodlný. Také stolek. Televize. No a takový balkónek tady je. Nemoc teda velký, ale dá se vylézt. A výhled na bazén. Je to fajn. Vypadá to, že se mi tady bude líbit. Tak se jdu vybalit.